se zabýváme demografickými aspekty u minulých populací. Snažíme se jakoby zjistit, jaké demografické vlastnosti měly minulé populace. No a v poslední době nás ten výzkum zavedl k odhadu pohlaví podle otisku rukou u paleolitických lovců z jeskyních maleb. Je to vlastně taková detektivka. Patrik Galeta v rámci své postdoktorandské práce v projektu Nexlis na Západočeské univerzitě zkoumá, zda třeba kresby na zdech Altamíry nakreslili muži, ženy nebo děti. Ten vědecký svět byl kdysi hodně maskulinní a ta role mužů byla samozřejmě upřednostňována před roli žen a v podstatě ten vývoj, ten současný vývoj kopíruje tu toleranci k ženám, která se za posledních 30-40 let v Evropě nebo v tom západním světě jasně ukazuje, tak kopíruje úplně stejný způsob. Takže najednou se i v tom archeologickém záznamu vyhledávají stopy po ženách a ten výzkum přestává být zaměřen tímto maskulinním způsobem. Američtí vědci proto nedávno přišli s teorií, že jeskynní malby nejsou dílem mužů, ale žen. Sebrali vzorek více než 90 otisků rukou, vytvořili statistickou metodu pro odhad pohlaví a opravdu v těch jejich výzkumech se ukázalo, že zhruba 67% těch otisků rukou v těchto jeskyních patřilo ženám. Patrik Galeta je však k těmto závěrům skeptický. Podle něj kolegové v Americe tak trochu poměřovali jablka okurkami. Pohlaví lidí ze starší doby kamenné totiž zjišťovali podle otisků rukou dnešních lidí. Celá ta metoda je postavena na tom, jak je velká ruka a pokud ti paleolitičtí lovci a sběrači měli větší ruku nebo menší ruku než ten srovnávací soubor těch současných lidí, tak ta metoda nemůže dobře fungovat. A my bohužel o tom, jak měli velkou ruku ti paleolitičtí lovci, nemáme moc dobré zprávy. Respektive, abych byl úplně přesný, my víme, jak měli velkou ruku, ale nevíme, kdo byl mužem a kdo byl ženou, takže my nevíme, jak měli velkou ruku ženy a jak měli velkou ruku muži. Dá se vůbec podle otisku ruky poznat, komu patří? Nedalo nám to a připravili jsme si pro Patrika Galetu malý kvíz. Požádali jsme několik kolegů, aby na kopírce udělali otisk ruky a pak jsme mu vzorky předložili. Digitální šuplerou na nich změřil délku ruky a délku prstů. Teď se naměřili rozměry a vypočítalo se takzvané diskriminační skóre. Z toho diskriminačního skóre se odvozuje pravděpodobnost, že tato ruka je mužská a pravděpodobnost, že tato ruka je ženská. Ty statistické nástroje máme dva. Jeden pracuje s přímými rozměry té ruky a druhý tady s poměry a ty poměry jsou tentokrát trochu více indikativní, protože nám ukazují, že by z 94% pravděpodobností tento otisk měl patřit ženě. Ženy totiž mají druhý prst a čtvrtý prst téměř stejně dlouhé, zatímco muži mají druhý prst kratší. Patrik Galeta změřil 11 vzorků. Výsledek je tedy takový, že někdy pohlaví podle otisku ruky poznáte, někdy ne. A navíc, naše ruce byly ruce Čechů, ale měřící metoda je francouzská. Tato metoda měření otisků rukou v současné době opravdu asi nemůže dát spolehlivý výsledek.